Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u třetího videovlogu z mé dovolené v Turecku v Kemeru. Tenhle ten vlog dělám naštěstí už pár dní po těch předchozích dvou a proto už se mi ruka trochu zlepšila, už ji nemám tolik nateklou, takže už i ten obvaz, kterou jsem měl staženou, se mohl sundat. Navíc se mi pod ní udělala ještě taková šílená vyrážka, nějaká alergie, buď na ten obvaz nebo něco, takže mi to pod tím svědělo, no prostě skvělé zážitky jsem měl, ale dneska už jsem šel do bazénu trošičku si zaplavat. Ruku teda furt leduju, ale už je to prostě lepší, ale já jsem vám tady hlavně v tomto vlogu chtěl teda povědět, jaká byla celá ta estrapáda tady v Turecku s návštěvou nemocnice a řešením pojištění a tak dále, protože jsem vám to hned v tom prvním sliboval. Takže nebudeme se tady ničím moc zdržovat, rovnou skočíme k tomuto tématu, proč jste asi na tohleto video klikli. Inu, ten den, hned druhý, co jsme přijeli, se mi to teda stalo vlastně ráno, takže já jsem ještě tak nějak jakoby vydržel ten den do večera. Ruka mě bohužel ale stále více a více bolela, natíkalo to, my jsme tady měli nějaký vlastní obvaz, takže jsem si to tím taky jako převázal, začal jsem to tak nějak jako by chladit a potom teda přes noc už jsem absolutně nemohl spát, ruka mě teda bolela právě čím dál víc, takže bylo prostě jasný, že ráno budu s tím muset přece jenom k lékaři to zkontrolovat, jestli v tom zápěstí nemám přece jenom něco naštíplý, zlomený, tam jasně nic nebylo, protože kdybych to měl zlomený, tak by to bolelo ještě samozřejmě mnohem víc. No a tak teda jsem začal brát i tady nějaký Ibalgin, který jsme naštěstí měli sebou, to mi trošičku pomohlo, ale stejně prostě ta noc byla šílená, nemohl jsem pomalu najít ani žádnou úlevovou polohu, prostě špatný. Takže hnedka ráno jsme kontaktovali našeho delegáta tady z Čedoku, ten nám bohužel moc nápomocnej nebyl, on nám pouze řekl, že ohledně těch zraněních prostě máme kontaktovat naší pojišťovnu, u které máme cestovní pojištění a tím to skončilo. My jsme teda doufali, že od něj dostaneme nějaký spíš teda informace o tom, jak to tady v Turecku probíhá s tím ošetřením, aby jsme tak nějak jakoby obecně věděli, co nás teďka čeká, na co se máme připravit, nějaký prostě rady, tipy. A to nám bohužel vůbec neposkytl, prostě nám prostě řekl, jenom volejte si tam, já nejsem zdravotník, jo, jako prostě nemám vám jak pomoct. Takže z toho jsme byli trošičku zklamaný teda, že nám teda neposkytl nějakou trošku lepší podporu, ono sice měla si hodně teďka nově hostů, který přijížděli a podobně, ale stejně teda jako tohleto nás trochu zklamalo teda. Nicméně samozřejmě jsme teda normálně na kartičkách pojištění, teda konkrétně my jsme měli od VZP, zavolali na tu linku, co tam měli automat, což bylo docela zvláštní, protože ani jedna z těch tří možností, co jste si tam mohli naklikat, nebyl ten úraz v podstatě nahlášení, nebo jak jsme to aspoň pochopili z toho automatu, ale když jsme teda nevybrali žádnou možnost, tak to nakonec vedl někdo, komu jsme teda nadiktovali číslo toho mého pojištění a všechno proběhlo už naprosto úžasně. Takže my jsme se ze začátku třeba báli, jestli ten automat nebude trvat moc dlouho, než nám to zvedne, jo? Protože my máme tady roaming na nějakých jenom 100 minut a potom jsme se prostě báli, že jo? Protože to volá normálně do Česka, jak dlouho to bude trvat ten hovor, aby jsme tady neplatili ještě Mailand, ale ne, zvedli to velice rychle, teda aspoň v té dopolední hodiny nebyl problém. Za 3 minutky jsme byli na drátě s člověkem, kterýmu jsme to teda nahlásili. Ten nám řekl, že nám přímo na to číslo, ze kterého jsme volali, pošle SMSku s přímým kontaktem na něj, ať ho můžeme dále kontaktovat napřímo, už bez toho automatu. A že nám mezi tím zjistí tady v Kemeru, jakou mají smluvní nemocnici, kam teda máme vlastně jet, aby mi tu ruku ošetřili, lomeno zkontrolovali, jestli tam teda nemám něco vyvrklý, naštíplý, prostě něco. No a opravdu netrvalo dlouho, asi za hodinku a půl, my jsme mezi tím šli na snídaní, nám přišel na něj kontakt na toho člověka, zároveň netrvalo dlouho, nám přišla potom i SMSka konkrétně s adresou, jménem tady nemocnice, kam máme jet a dokonce už ní bylo napsáno, že už tam to nahlásili, že my tam přijdeme, že tam máme problém prostě tady s rukou, s nějakým úrazem a že už je všechno tam nachystaný, že tam jenom přijdem, ukážem to číslo jim na recepci v té nemocnici, co nám přišlo do té SMSky a oni se už všechno postarají. Takže to byl úplně úžasný servis. Ta nemocnice se ukázala, že odsaď z hotelu je jenom 3 kilometry
ale jelikož teda my jsme zrovna teda vyšli z té snídaně a začínalo venku být teda pekelný vedro a mě ta ruka jako hodně hodně bolela, tak jsem si ještě jenom naposledy naledoval tady na pokoji a potom jsme teda vyrazili do té nemocnice. Nechali jsme si raději teda zavolat taxík, protože jsem nechtěl byť ty 3 kilometry a ta cesta nevypadala komplikovaně, jak jsem tady v těch davech, co tady chodí na ulici, nechtěl někoho tou rukou prostě klepnout, pinknout, protože to by pro mě byla nepředstavitelná bolest a navíc jsem ji nechtěl mít dlouho na sluníčku, prostě zase, aby to zaledování co nejdůle vydrželo. Takže my jsme si tady z recepce zavolali taxíka úplně bez problému. Dojeli jsme taxíkem do nemocnice. Mimochodem, tady v Kemeru jsou taxikáři opravdu jakoby drazí, určitě někde v Turecku, v jiných letoviscích to bude podobně, předpokládám. Tady si taxikář za ty 3 kilometry, co jsme jeli, řekl $3. Takže jako opravdu kilometr za dolar, to je skvělá cena, nicméně dobře, zaplatili jsme $3 za cestu do nemocnice. Tam jsme vysedli a nastal první problém. Na recepci paní, já nevím, jestli to byla sestra nebo nějaká recepční, neuměla anglicky téměř vůbec, pochopitelně se na nás snažila mluvit rusky, protože tady, že jo, v Turecku hlavně ruská nebo ukrajinská klientela vždycky byla, takže tady oni tu angličtinu moc nejeli, tady hlavně teda rusky všichni umějí, když už Turci takhle na těch místech, ale nakonec jsme se tam teda na té recepci nějak teda domluvili, ukázali jsme jim teda pojištění. Nakonec tam přišla ještě nějaká další paní, která trochu uměla anglicky, takže to tam s náma vyřídila. Chvilku se tvářili, že vlastně ta nemocnice ve skutečnosti nemá s tou naší pojišťovnou žádnou smlouvu, ale nakonec, když jsme jim ukázali pasy, jasně museli jsme sebou samozřejmě mít pasy, to je důležitý, že nestačila ta kartička pojišťovny, ale museli jsme sebou mít pochopitelně i pas, to bych rád zdůraznil, kdyby se tam něco podobného stalo. Tak nakonec si něco špatně z toho pasu opsali a když se do něj podívali znova, tak už si to opravili a zjistili, že ano, smlouvu teda s tou pojišťovnou mají. Pod tím číslem, co nám přišlo, teda nic zaregistrovaný neměli, nebo se aspoň tvářili, že nic takového absolutně neznají, že by něco takového existovalo v systému. Takže nám prostě dali znova papíry, prostě nějak vypíšeme tam, že jo, co nám je. A ty papíry byly napůl v turečtině, napůl v ruštině a tak nějak ze čtvrtiny v angličtině. Tam bylo zajímavé, že bylo několik polí, které byly jenom v tureckým popisem a ruským, že jo, v cyrilici. Ale ne s anglickým. A potom pár polí bylo ve 3 jazycích. To jsem absolutně nepochopil, co tam některá ta pole teda znamenala, že neměli anglický překlad. To bylo zajímavý teda dotazník, ale zase vyplnili jsme tam, co jsme, kde jsme, z jakého hotelu, jaký mám, že jo, zranění, nějakou historii, jako na co ještě trpím a tak. Takže klasický nějaký ten vstupní prostě papír jsme jim tam teda vyplnili. Dali jsme jim to, oni si mezi tím z toho pojištění teda sehnali ty údaje, že jim to vložili do počítače a opravdu byli jsme tam jenom 30 minut, což i na poměry českých nemocnic je sakra dobrý čas a už jsem šel tady k lokálnímu teda doktorovi. Doktor mi tu ruku prohlídl, prohmatal, doktor uměl anglicky relativně dobře, takže s ním jsme se domluvili, já jsem mu přesně popsal, jak jsem na to spadl, jak mě to bolí, jak se mi to zhoršilo, mi to prohmatal, zjistil, kde mě to bolí víc, kde mín, že jo, citlivost prstech jsme zkontrolovali a takový ty další věci. No a pochopitelně mě poslal na rentgen a já jsem se obával, že třeba v té nemocnici skončíme další půl den, ale ne. Normálně jsem vyšel ven, sjel jsem výtahem dolů, přišel jsem do místnosti, tam mě teda úplně klasickým, normálním, staromodním rentgenem zkontrolovali teda bez žádného nějakého zakrytí, že by mě nějak odstíňovali, protože jsem tam jenom natáhl ruku, že jo, udělali jeden sken, takhle tu ruku úplně nedám, druhý sken prostě, že jo, z toho druhého úhlu, cvak, cvak, a zase jsem vyjel výtahem nahoru, zase jsem se vrátil k doktorovi, ten už tam měl ten snímek, prostě celý tohleto zabral 10 minut, ten se na to díval, řekl bych, ne na úplně vhodném monitoru pro dívání se na snímky, on totiž můj otec shodou náhod je intervenční radiolog, lékař v Brně a já vím, jaký lékaři mají obrazovky, když se dívají na snímky z CTčka anebo i z rentgenu, magnetický rezonance, to jsou prostě v podstatě jako grafický monitory, ale pro lékaře specifický. Jsou třeba černobílý ty monitory, ale v obrovském rozlišení a že mají úplně šílený kontrast, právě aby tam viděli oproti tomu černému pozadí ty kosti. Že? A teda ty monitory, co měli tady, byly takový docela obyčejní, takže musím říct, že ten doktor tam chvíli ten snímek jako hodně zoomoval a hodně si hrál s jasem, aby tam něco viděl. To bylo trošku nic moc, ale hlavně pro něj mu to musí komplikovat práci, ale nakonec prostě zjistil, že tam nic naštíplý nemám, že něco tam jako je vidět, že ta kost dostala zabrat, jedna z nich, jo, ale že
to nevypadá, že by to bylo vysloveně naštíplý. Prostě konstatoval, že je to teda jenom pořádně opravdu naražený, že to dostalo zabrat celý to zápěstí, no a že to mám teda nadále ledovat, sestry mi to tam teda zabandážovaly a bylo mi řečeno, že prostě pokud by se za týden ta bolest neustupovala, nezlepšila, tak rozhodně po návratu do vlasti mám prostě zase navštívit lékaře a jít na další rentgen, jak to vypadá, ale jo, byl to snad jenom normálně naražený, takže prostě to bude v pohodě. No a v té nemocnici jsme teda celkově se vším tím čekáním a vyplňováním těch papírů byli hodinu a čtvrt, takže jako fakt dobrý. Zároveň my jsme tam ještě na konci se zdrželi, protože v té nemocnici po nás na konci chtěli vyplnit papír. Normálně nám dali prázdný papír a chtěli, aby jsme tam, nebo abych já tam napsal, že vlastně to moje zranění vzniklo náhodou a že z toho nikoho neviním. A to já nevím, jestli bylo pro tu nemocnici nebo tady pro hotel, jo, že prostě oni potřebovali k tomu mému zaevidovanému zranění v tomhletom hotelu napsat, že nikoho neviním z toho zranění, což bylo takový zvláštní a hlavně já jsem to nemohl psát, takže jsem tady musel požádat osobu, která je se mnou na tomhletom úžasném výletě a dobrodružství, aby to napsala za mě a já jsem to potom podepisoval velice divně jsem to podepsal, ale povedlo se mi to nějak tomu rukou podepsat. A potom už jsme zase se vrátili zpátky a jelikož mi to tam i trošku naledovali, tak právě jsem si řekl, že teda tu cestu zpátky už nepojedeme taxíkem, ale že se projdeme aspoň, ať mám nějaký pohyb a ať se podíváme teda na ty všechny možné obchůdky po té cestě zpátky, že jo, takže jsme se vrátili potom na hotel a dobrý, no. Takže pomocí Ibalginu, teda neustále zafixované té ruky a chlazení jsem se z toho bez problému dostal. Ale tady bych jako fakt chtěl říct, že mě silně potěšilo kompletně celé to jednání ze strany teda toho člověka na té asistenční lince VZP. Opravdu choval se velice profesionálně, doručil informace včas, dokonce ještě když jsme byli v té nemocnici, tak nám psal SMSku, jestli je všechno v pořádku, jestli máme nějaké otázky, jestli jsme do nemocnice dorazili, jo, jestli není nějaký problém. A potom dokonce ještě, když jsem se potom večer vrátil, tak nám jednou psal, jestli teda všechno proběhlo z naší spokojenosti, jestli ještě něco nepotřebujeme, prostě úplně super. A co se týká nějakého placení a tyhle těch dalších věcí, těchhle těch zákroků, všechno šlo na pojišťovnu, vůbec nic jsme právě v té nemocnici neplatili. Všechno právě oni si jenom stáhli z toho pojištění a nechtěli po nás nic, ani žádnou fakturu nám nedávali, peníze po nás nechtěli, takže úplná krása. Takže vlastně jediný, co jsme platili, byl ten taxík, protože ten nám ani nechtěl dát žádný paragon nebo papír, že? Který bychom si případně od té pojišťovny nechali potom proplatit jako tu cestu do té nemocnice, takže tady ty taxikáři jsou takový nějaký. No a jak asi znáte v podobných destinací. Takže tohle to bylo opravdu super, takže velice, velice pozitivní zkušenost tady tahle, to je můj mimochodem takhle první úraz v zahraničí. Je pravdu, že já jezdím do zahraničí tak jednou za dva roky na takovýhle dovolený, takže zase tolik příležitostí se zranit někde takhle jsem neměl, ale jo, tohle to bylo rozhodně teda pozitivní. Můžete rozhodně dát do komentářů vědět, jaký vy máte zkušenosti s různýma pojišťovnama a zraněníma v různých destinacích, jestli to u vás probíhalo podobně, nebo máte z toho nějaké ještě noční můry doteď. Za mě teda rozhodně super. Přemýšlím, jestli jsem ještě něco neopomněl říct, ale snad jsem řekl všechno důležité tady k téhleté mojí teda estrapádě. No a pokud jsem něco zapomněl, tak to případně řeknu v nějakém dalším videovlogu. Já už teďka tady pomaličku teda připravuju se, že pro vás bych udělal nějaký video o těch nákupech, na které jsme tady ušli, jaké máme tady nějaké zkušenosti s tím lokálním smlouváním těch cen a naopak, jak jsme byli tady třeba v jednom obchodě s vlastně oblečením přímo tureckým, už jsme nakoupili toho spoustu. Za nějakých 2300 korun jsem nakoupil opravdu hodně oblečení pro sebe, něco, co by u nás v České republice stalo minimálně čtyřnásobek, takže jsem si tady pořídil fakt krásný košile, trika, boty a tak, takže to možná ještě v dalším vlogu proberu a kdybych právě něco zapomněl ještě tady k tomu říct, tak to doplním. Teď už je to teda všechno, takže milí diváci, budou se těšit na vaše případné komentáře, no a někdy příště u další tvorby zde na CGS. Zase zdarec, užívejte dovolenou.